Pracuji současně na obloze, vodě, větvích, zemi. Neboj se používat barvy. Maluj velkoryse a bez váhání, aby se ti nestratil první dojem. To řekl Camille Pissarro o impresionismu. Impresionismus byl uměleckým hnutím, které vzniklo v 60. letech 19. století ve Francii. Největšího rozmachu dosáhl ve Francii, ale rozšířil se i do dalších evropských zemí, do USA nebo do Austrálie. Nikdy nebyl vydán manifest, který by hnutí definoval. Tvořil opozici vůči salonu. Salon byla pravidelná akademická výstava, která reprezentovala oficiální umělecký proud ve Francii v 19. století. Výstava měla jasně stanovená pravidla. Byly vyzdvihováni umělci, kteří stvárňovali mytologické a historické náměty a kladli důraz na zobrazování idealizovaných postav a na dokonalou techniku.